Tak my jsme samozřejmě chtěli navázat na ty solidní výsledky z poslední doby a myslím si, že se nám to podařilo. My jsme ten začátek měli složitější v soutěži, vypadli jsme z poháru, ztratili jsme 5 bodů v prvních 2 kolech, do dneška jsme byli v tabulce pravdy v mínusu a samozřejmě jsme se chtěli jaksi odrazit do těch vyšších pater tabulky. Věděli, připravovali jsme se samozřejmě poctivě na toho soupeře, protože jsme věděli, že mají Budějovice mužstvo, které je teď momentálně směrem dopředu nevelmi nepříjemné a nebezpečné. Utkání jsme rozehráli, myslím si, docela dobře, šli jsme do vedení, ale sami jsme si to dost zkomplikovali tou obdrženou brankou, v podstatě po takové jedné chybě v naší obraně. Byla tam taková pasáž, ve které jsme sice možná měli převahu, ale šancí málo nebo žádné a vysvobodil nás ten druhý gól na 2-1, který samozřejmě do toho mužstva vnesl, řekl, větší takový klid. Věděli jsme, že ve druhé půli domácí budou zřejmě trošku riskovat a proto jsme chtěli, nabádali hráče, aby jsme ubránili dobře jednak aktivně a jednak, abychom chodili do těch protiútoků, protože přece jenom si myslím, že směrem dopředu jsou Budějovice momentálně lepší než směrem dozadu. No a tam ty protiútoky se nám dařilo, mohli jsme dát samozřejmě rozhodnout to utkání ještě dřív, ale ten třetí gól si myslím, že už potom to rozhodl. 5-1 je možná trošku kruté vzhledem k domácím, kteří bojovali, snažili se, hráli až do konce o ten výsledek, ale myslím si, že v tomhle okamžiku má Jablonec přece jenom silnější tým než Boleslav a když hráči vezmou to utkání se vší vážností, tak si myslím, že to i na tom hřišti je potom vidět. Takže odjíždíme z Budějovic spokojení a za svého působení 4letého v Jablonci jsem tady nikdy nevyhrál, takže jsem rád, že se nám to dneska podařilo a máme jaksi větší klid a takovou solidní atmosféru do těch 14 dnů, které nás teď čekají před dalším mistrákem. Tak my jsme měli ještě šanci za stavu 2-1 hned v první minutě druhého poločasu. Tam asi, kdyby Čirkinovi to tam spadlo, tak přece jenom jsme nemuseli hrát úplně tak otevřeně, což samozřejmě pro Jablonec byla obrovská výhoda, protože má schopný hráče do rychlého breaku. Čím víc jsme se potom snažili, tím samozřejmě hůř a viděli jste, že ty branky potom třeba pátá už tam jenom doskákala sama, takže pro naše hráče to byl potom zmar. Já samozřejmě už v tom konci mi jich bylo líto, znovu opakuju, čím víc se snažili, tím to bylo horší. Přestože jsme si nějakou šanci vytvořili, tak směrem dozadu to je špatný, zvlášť v těch domácích utkáních.